Tak jsem zase tady, mám opravenou zem, doufám. Problém byl v tom, že nebyly kolize v celý té cestě, v celý. Děčína do Benešova, z Benešova do Habartic. Tak tam nebyly kolize, respektive nebyly nastaveny. Tak a rovnou jsem posunul i tu plošinu dole, tu testovací, takže se mi tam nebudou objevovat autobusy. Takže můžu se podívat, doufejme, bez cukání tady do té vesnice nebo ulice, nebo co to je. Pořád jdu v protisměru, protože tady vím, že je nepořádek. Tak a teď já už to tam můžu stříhnout. No je to hrozně úzká ulička. Abych si to tady neutřel. A pěkný, pěkný kopec. Tak už jsem si to otřel. Ale to je nespravedlivý. Tady nic není. To mi teda ukažte. No, asi jsem tam někam zahnul, no, moc. Doprava, bych řekl. No, nevadí. Ono to není dlouhý tady. Hned už je konec. Ježišmarja. Tak teď už vím, kam jsem naboural. Ale do toho sem bych nechtěl jet. Tady, když člověk potká v protisměru auto, tak to musí být veselý. A normálně se sem jezdí, protože tady auta jsou, tam a nahoře. Tady. Takže já to stříhnu sem na trávník. Tuj. Couvnu tamhle. Musím vždycky zatáhnout ručku, než se otočím, protože než bych se otočil, tak bych ujel pryč. No to je celý, takže teďka já se můžu vrátit a konečně jet do Benešova. Zkusím jenom tak bez brzdění, respektive brzdím motorem. Tady to nevytočím, to budu se přibrzdit. Volantem bych to možná vytočil, ale na gamepadu určitě ne. No, ale už je to v pohodě, můžu přidat. No zase ne moc. Tak. Co je tohleto za ulici? Přečtu to tady. Řekl bych, že to začíná na Z. Možná. Bych si potřeboval nastavit větší detaily, jenže jak víme, tak to nemůžu. Hledat, že bych je potom zase snížil. Je to vůbec ulice? Není to nějaký požárnický stan? Tam čtu. No, to zjistím jindy, až to nebude padat. Slepá ulice, to jsme zjistili. Cípat jsem to nemusel. Tak jo, takže já jedu. Jestli tam teďka dojedu a zase spadnu, propadnu podlahou, tak už... Ale neměl bych... Jestli klidně chodí lidi přes cestu. Co ten tady? Jo, on čeká na červenou. Hrajou na červenou. Jedu nějak moc rychle, jenom 90 přes město. Už jedu podle předpisů. Ale tady bych to mohl ještě stříhnout, tudy jsem ještě nejel. Tady se mi líbí v uvozovkách tohle náměstí, protože tady dřív ještě si pamatuju. Vlastně já už si to nepamatuju, jenom nevím, jak to vypadalo a vím, že tady všude se dalo parkovat. A tam neprojdu. Puste mě. O, tak vylezu tady mezi auta. Tady všude se dalo parkovat. Pak to někdo chytře předělal. Udělal tady takovou krásnou placku, kde se parkovat nesmí. Takže jsou všichni nadspaný tady okolo. Vejde se tam asi tak
pětina aut, než se tam vyšla předtím. A jinde se pořádně zaparkovat nedá. Tady za rohem je bankomat Fiobanky, který tady není vidět. Ten by se hodil zrovna. Jsem totiž přemýšlel, jestli vůbec někde bude naskenovaný bankomat nějaký. A možná v Benešově. Abych si měl kde vybrat peníze. Až je na něco budu potřebovat. Za chvíli. No, jedeme dál. Co to je tenhle pojišťovna? Generali. Ani nevím. Co pak to tady máme? Tady někde hotel Koruna, ne? To bude asi tohle. I ty vlaječky nad tím. Abych mohl zkusit tady někam zaparkovat, jen tak pro srandu králíkům. Tady jsem viděl místo, což se často nestává. A když je tady místo, tak je tam takový to železo, že se skrz to nedá zajet. Co to dělám? Tady jsou nějaký místa, kde to možný. To se teda divím. Ani tady není žádná cedule. Takže bych tam takhle zaparkoval hezky. Aha. Je tam nějaký bordel, tak já tam nezaparkuju. A druhý bordel. No ale jinak by mi to šlo. Tak já můžu pokračovat dál. Prázdno. Tam další pojišťovna byla. To ještě pojedem kolem. Taková ta pruhovaná budova. VZP. Ano, teď se musí platit za parkování. Všude ale. Co je tohle? Nějaká cedule. Tam má někdo asi zaplacený parkování. Jenže já s nima teďka můžu vyběhnout, jelikož tohle není realita. Tak já se tady zaseknu. Ha! No, tak jste si tady udělali z náměstí. Aspoň tady můžu pořádně krosit. Ježiš, člověka jsem přijel. No, nic. Nakašnu jsem trošku na další lidi. Nemůžete tady stát, když tady jezdím. A ještě to hodím jednou přes ručku, ale tady nějaký pták na zemi. To musím zjistit. To je určitě pták. To je holub. To poznám. Tohle, to už nevím. A tady nějaká mapka. No, to nevypadá zrovna. Jo, to vypadá to odsaď. Ale to je divný, protože ty věci nemají většinou dvě strany, když jsou hubený. Aha, tohle je nějaká tlustší, ta má dvě strany. No nic, nebudu tady zkoumat cedule. Radši se vrátím na silnici a jedu do Benešova. Doufám, že to cvakání toho ovladače nebude slyšet moc v mikrofonu, nebude to moc otravný. Ježiši, ještě, že tam nebyla kolize, už by bylo po mně. Ne! Dobrý, dobrý, odneslo to jenom pár aut. Takhle jezdí ty ožralí politici vždycky, jak jedou nějakou ulicí a tam nabourají 10 aut za sebou, pak dělají, že nic. Si to taky zkouším. Tak za chvíli tady bude okamžik pravdy, teda za větší chvíli, sakra, to nemůžu udržet na silnici. Tady bude skokánek trošku. A já na to jedu moc pomalu. Ježišmarja. Dobře, já jsem ale nechtěl tenhle skokánek. Já jsem myslel, že si jen tak jako to hupne. A ne až na střechu, sakra, takhle to dopadá, když jezdím rychle, no. Já to věděl. Tohle jsem teda nečekal, no. Já tady teda můžu jít pěšky, to je daleko, 10 km, no. Jako ušel bych to. Jsem to i chodil. Já půjdu tady zase na koleje. Teď někde spáchám sebevraždu.
jdou pryč. Tady ale hodně kolejí. To by bylo železa do sběru. Tak, spáchám sebevraždu a musím jet v klidu, podle předpisu. Nemůžu tady blbnout takhle. Ona mi to snad ještě spadne, ne? Tak teď mi to nespadlo, ale nic to nedělá. Což může být známka toho, že to spadlo. Já jsem se aspoň měl dívat jinam, a ne nahoru. No nic, tak já to musím ukončit nějak. Spustit znova. A opatrně jet. Nemůžu se tam kochat prostředím a jezdit jak blázen. Jak se to jmenuje? Tady, končit, pustit, začít novou hru. No jo, to musím si tady vzít ten kol, abych zneužil auto. Tak, můžu si vzít ohledač. Takže teďka pomalinku hezký a zdar člověku. Hele, já ho vyděsím. Já tady ale nemám klakson, ten mám tady. Teď už ho nevyděsím, když není přede mnou. Tak já to vemu ještě tady spodem. Tudy jsem ještě nejel. Co je? Jo, tam někdo se zasek nějaký auto. Tam gumuje, já myslel, že mi brousej kola. Kudy to jedu? Tudy ne. Silnice je tady, tak. Tady máme kotvu, z toho by taky šlo něco udělat, třeba ji hodit do... naložit na nějaký nákladák. Ona je totiž plechová, ona není jenom... není vyplněná. Takže zas tak těžký by to nebylo. Myslím v té hře, by se to naložilo, že by to mohl být nějaký quest. A někam jí odvíst. To by byl takový nadměrný náklad, to by bylo zajímavý. Když zrovna dělá něco s jeřábem. To je nový parkoviště, to ani nevím. A hele, tady je chyba, to už jsem jednou viděl, že tady chybí tohle prostředí a přitom ono tam nechybí. To musím zjistit, nebo znova importnout, nebo něco s tím udělat, aby tam bylo i tady. Kolik jedu? 40. No to je tak akorát tady, mohl bych trošku přidat, ale já jak se nehlídám, tak ještě tam chci být brzo, tak tam ani nedojedu, jak je u mě obvyklý. Tak už jsem na známý cestě, tady si to trošku prokrosím. No, dobrý. Tak a teď čeká, už si můžu v klídku hodit i blinkr. Já se 41 nemusím, že jo, můžu trošku přijat. No tak ono to určitě podměřuje trošku, můžu je třeba 60. Tady bych to zase moc neriskoval na tom kruháči. Ale on je celkem bezpečný. Ježišmarja. Dobrý. Vyšlo to. A to je ta nebezpečná zatáčka. Zkusím to bez plynu projet. Dobrý. Ne. A tady neblbnout. A opatrně. Tak. Mě vlastně nenapadlo ještě, že bych někde mohl zkusit udělat nějaký hub. Nebo udělat. Najít. A rozjet to tak, že bych opravdu skočil. Tady by to mohlo jít, jenže tohle mám... malej výkon, to asi nerozjedu tolik. No, tak tady trošku přidám, tady jsou ty bloky. Tak. Tady u ptáka to budu muset objíždět, ty auta nějaký. Tak bych mohl hodit blinker, radši se tím nebudu rozptylovat, nebo to dopadne zle.
tady je problém. Nadspáno, dobrý. Tak a teď okamžik pravdy, jestli zase propadnu, jestli jo, tak už se zblázním. No, prosím. No, tak můžu v klidu jet až do Benešova. Tam objevím bankomat. Co pak je tohle, vede to někam? Ne, tohle nevede. Bude až další taková cestička malá, která někam povede. Já tam najdu bankomat, já ho tam vlastně možná nenajdu, oni ho předělali. Tohle ještě není ta cesta. Ne, to není. Ježíš, co dělám? Moc šlapu na plyn pomalinku. Do stavebnin se můžeme podívat. Tak, co jsem to chtěl? Jo, bankomat objevit. Jo. To bude asi jediný tady v tom prostředí. Ještě možná v Ústí, ale tam. Tam je to jenom u hlavní cesty, tam nic takového asi nebude. Tak, tady to můžu trošku rozjet. I když tady je všude 50, tady se má jet 50. Nevím proč teda, tady nikde nic není a má se tady jet 50. Nějaký expert vymýšlel, který potřebuje vybírat pokuty. Ale nákladňák. Trošku žuvej klej. Co to tady bylo za ceduly? No, bohužel to nerozluštím. To bude nějaký omezení rychlosti, ne? Nějaká třicítka ještě tady bude. Ježiši Kriste. Já jsem se tady pověsil. Bordel na silnici. Můžu to otlačit trošku. By mohlo jít, ne? To tam visí za podvozek. Ještě to takhle trošku otočím. Nepojede to. Vyní se. Sakra, tam visím někde v prostředku, sakra, takhle by to mohlo. Dobrý, žiju, nežiju, já to roztočím víc. Já se z toho nedostanu. Zrovna na prostředku visím. Dobrý, žiju, můžu pokračovat dál. Uf. Pojedu chvíli takhle. Jsem se spotil, nechtěl jsem jet znova a pěšky se mi taky nechtělo. Ale tady je to nějaký hezký. Co pak máme tady? Tady je Libverda, tady se prodávají rostliny. Co je to tady za to? Aha, proto tam byla asi ta třicítka, nebo co to bylo? Tady se něco děje. Asi to jenom protisměrem. Ale nákladák, tam bych se chtěl taky takovýmhle jet. Všechno bude. Co to je? Já už myslel, že je objížďka, ale není. Tady, oni tady dělají silnici a je tady jenom otevřený jeden pruh. Aha. To je zajímavý. Ale co kdybych jel tamhle tím vyvoraným? A zaseknu se tam zase, to jo. Ale mohl bych to někdy zkusit potom. A teďka potřebuji dojet do Benešova. Kolik říkali? 30, že tady mám jet asi. Ale bagři? Bagři bagrujou. Ne, člověk na autě. Cesta někam. Takže tady dělají novou silnici, jo? Proč? Tady byla vždycky dobrá silnice. Zvláštní. Tady se cítím bezpečnější. Tady vidím ty jemný zatočení kolama, co dělám tím půl milimetrem, co tady hnu páčkou. A tady už je konec. Tak, tady už je stará silnice a ta vypadá furt v pohodě.
taky nějaký zavřený. No, tak dobrý, jsme za tím úsekem. Byl docela bezpečný. Jenom úzký teda. Tak, za chvíli přejdeme k odbočce na Dobrnou. Tady to můžu trošku rozjet, ne? Jo, tady byla někde cedule, myslím. Nebo tady už se taky nesmí jet 90. Ale zase nějaká cedule tam byla. Tady myslím, že už se taky nesmí 90. Dřív se smělo. Teď se všude musí courat. Ale tohle to znám od někaď. Asi z webu. Autobazar. Moje auto tam nedám. Protože mám ještě 49 litrů nádrži. To je jeho celková cena. Tak, tady je odbočka na Dobrnou. Co se to tady děje? Tady zase něco dělají. Co to je za kombajn? Jo, to je. To vypadalo jako malý kombajn, a on je to auto s otevřeným kufrem. No, ale tady nic teda nevidím, že by se tady dělalo. Já vás kontroluju. Tak. Ty nemáš v ruce ani lopatu. Ten asi řídí... Ne, tady nemá co řídit, tady jsou oba pruhy otevřený. Tady něco dělá. Něco tady sbírá, ale že by něco kopal. Co tohle? Ne, tady nevypadá, že by se něco dělalo. Co se tady dělá? A tady... Je to zavřený. Tady tím přijeli, něco vyndali. No nic tady nevidím teda. Radši jedu. A ta cesta je nějaká schnilá? Není to vyfrézovaný. Nebudu tady taky dělat novou. Takhle to tady zametá nebo meje. Meje, za ním je to mokrý. Ale tahle cesta... Taky zajímá, kam to vede. Takže tady asi všude budou dělat novou silnici. A překážka. Tady by měla být ještě cestička takhle doprava. Podíváme se, jestli tam opravdu je. Ne, já tam radši zajdu pěšky. Ne, já si furt tady pletu. Čtverečkem se vystupuje. Chcípat to nepotřebuju, můžu to nechat nastartovaný furt. No jo, opravdu je to tady naskenovaný. Tady to nikam nevede, to asi někomu na zahradu vede. Hele, písek, by se hodilo. To by mohl být nějaký quest, jestli zajedu sem pro písek a někam ho dovezu. No, dobrý. Co to je? Tady furt něco pro práce na silnici a hrboli. No, to opravdu je tady asi vyfrézovaný a budou dělat celou... Počkat, tady to zjistím. No jo, je tady hrbol. Je to vyfrézovaný. Je, tak zrovna silnice, kde byla docela dobrá. Taky zrušej. Zrovna, když já tady chci jet. No, aspoň tady nemůžu jet rychle, ani kdybych chtěl. Sakra, to je lidí tady. Co to je? To je nějaký válec. No, to je válec. Aha, oni tam dávali nějaký trubky.
pak si řekli rovnou, když už jsme to tak rozkopali, tak uděláme rovnou novou silnici. Možná. Pražírna a prodejna kávy. Ano, tam se taky podíváme, jestli je to teda kafe 08, nebo 09, nebo 08, myslím. Jak to tady vypadá? 300 metrů, to bude ono. Čekat, podívám se zblízka, jestli je to kafe 08 nebo kolik, je to tady napsaný. Jo, ale moc to vidět není. Kafe 08. A já myslel, že měli oranžový barvy. Možná to změnili. Co to tady je? Tady meje silnici je. Nějaký štěrk. Můžu na to vlíst. Můžu. Tak, jedeme dál. A tady jako nemají semafory. Tady už se taky může jet jenom jedním směrem. Nebo tam to možná řídějí ty lidi. Se mi nezdá, co to je, co to má. Má určitě jako i ten fukar. A tady je nějaká žehlička nebo řezačka. Nebo něco úplně jiného. Tak takhle tam nikdy nedojedu. Musím na to šlápnout trošku. Tam stály nějaký dva lidi v oranžový nebo něco, co jsem měl prozkoumat. A dneska teďka nejedu zkoumací cestu. Ježišmarja. Ale jedu jenom, abych tam dojel. Tudy neprojedu. Tak já tam asi budu se dojít pěšky. No to nepřejedu tohleto. Tady udělají takový bordel, že tady ani člověk neprojede. Takových věcí tady mají. No i barák si sem dovezli. Co je tohle? Takový stroje. Ale tady už bych ale mohl nastavit trošku vyšší kvalitu, ne? Tak už nejsem ve městě, no, ale radši to riskovat nebudu zatím. A tady se jde k tomu kafi. Ale tady nějaký celý most bouraný. Co to tady vyvedli? A tady žádný most nebyl, ne? To je jenom, co se to tady děje? No tak tudy rozhodně neprojedu, tak to můžu jít pešky. Pane bože, co to tady je? Rozmlácený na cimpr campr. Hory tady všeho materiálu. Hele, ten vypadá dobře. Kromě těch bílých děr. Aha, co to je? To je nějaká chyba. Ne. Tam mi chybí kolize asi. U hor bordelu je to posunutý a chybí tam kolize. A nemůžu tam projet autem. No, tak já tam zase nedojedu. Hleda, že bych to vzal přes jako minule. Přes Huntířov a zadem. Přes Habartice. To by šlo, ale já nevím, jestli to nemám spíš zatím opravit. Radši bych to opravil. Ale já se chci ještě projet, takže já to zkusím teďka. Jenže já tam nedojedu. Protože teďka už se ne... A co dělám? Teďka už pojedu rychle. No tak se aspoň vysekám. Já tam nedojedu. Tak, pořádně to rozjedu. No, už to začíná. Takže já bych musel... Že tam se neprocpu. Kdyby tam ta kolize... Nebo ten nepořádek nebyl. Nebo ta kolize. Kdyby tam ta kolize byla, tak já tam stejně tím autem neprojel. Takže bych musel jít pěšky. Takže já teďka pojedu druhou stranou. To tam nedojedu, vysekám se, já to bude stačit. Ale potom budu muset ještě pročistit tu cestu, abych tam potom mohl projet tím autem, až to budu zkoušet po druhý. To vypadá docela nebezpečně v téhle rychlosti. Já jsem zvyklý tady jezdit prostě normálně. Ani nevím kolik, jestli 150. No, když člověk na to trochu šlápne.
To je vražda. No, takže já to budu muset... Ježišmarja. Lek jsem se trošku. A to vemu teda tudy. Tady jsem říkal, že musím trošku do protisměru obět tady ten... Tenhle ten první, protože tady to je nějaký nebezpečný. Tady už by to mělo být v pohodě. Tak. Jedu nějak moc rychle, to vidím, ani nemusím koukat na tacháč. No 70. Tady jdu do toho kopce. Nějak se tomu nechce, já taky nejdu na plný plyn. Ale vím, že tady bude komplikace. A já bych si mohl zkusit zaparkovat k Albertu. To bych mohl. Tady jsem ještě neskoušel to projet rovně, jestli mě to přizabije nebo ne. Tady ten nepořádek, ale... Tak já si tady hodím blinker. Tak, ale sem nemůžu, tam je to zablokovaný zatím, ještě to není pročištěný, takže já to vemu až sem. Tak. Podívám se, kam mě to... Tady zrovna volný místa jsou, ale tam většinou docela často nejsou. A tady už je konec. Takže já bych to mohl zaparkovat semhle. Stromy. Jo, tady nějaký místo. Sem bych to mohl střihnout. Já jsem si asi málo najel. To mi nevíde. Ale vyjde mi to. Docela přesně. Počkat. Já se tam ani nevejdu pořádně. Tamhle je už obrubník. Trošku takhle couvnu. Mají nějaký malý parkoviště, ne? Jsem kolama na obrubníku a už koukám přes. No taky tady na tom, ono je to opravdu malý, tady se vytočit. No nic, můžu jet. Jsem to nějak moc odpích. Hodíme blinkera. Popelnice, a to se mi bude líbit, až budu jezdit za popeláře. Tak, nemusím nikomu dát přednost zatím, tady ještě doprava není. Ne, jsem to chtěl vypnout, ne přepnout. Tak. Já jsem si říkal, že to asi nedopadne nejlíp, ale tohle ještě dopadlo dobře. A až teprve projdu všechny tyhle ty prostředí nebo cesty, což je do toho Benešova, do Habartic a pak ještě do Ústí, tak pak to teprve můžu začít vylepšovat. Teďka je vidět, že jsem tam ještě, že tam není kolize. Ona tam teda ta kolize je, ale nemá zapnutou kolizi. Tak proto jsem propadl. Buď jsem to přehlíd, anebo nevím. A ještě je to tam nějaký posunutý, tak abych to trošku nějak doladil. No, tady se taky musí jet 50, až tady někde konec Děčína. Tam se může jet teprve 90, přitom tady by se mělo už normálně jet. Tady jak člověk nenabere rychlost, tak... Ne. Ale co kdybych se odvážil a projel protisměrem benzínku? Ne, tam je moc velký bordelu. Tam nepojedu. To bych nedojel. Pak to teprve můžu asi vyčistit. Aspoň tyhle hlavní cesty. Aby se tady nemusel jsem se bát, že se tady zaseknu nebo do něčeho nabourám. Pak bych to teprve mohl rozšiřovat. Tak. Ale to pojedu 300 let, když se tady ještě musím bát. Já tam nedojedu, já to vím. Asi bych si měl dát pohled z kabiny.
Já furt mám strach, že tady proti mě něco vyjede. Abych pak takhle nejezdil v reálu. Ježišmarja. Já budu potřebovat opravdu ten volant. Protože, nebo to nějak vymyslet, to řízení, protože když chci jemně zatáčet, tak to moc nejde. Respektive jde, ale musím být hrozně jemný. A když to udělám, aby to nebylo nutné být tak jemný, tak zase je těžký potom pořádně zatočit, když potřebuju. Tady nějaká komplikace. To střihnu tady mezi nima nákladák. Tak. Ježišmarja. Trošku jsem drknul do volantu a už z toho bylo nebezpečný bordel. Asi bych měl trošku ubrat do zatáčky, to nebude nikdy moc bezpečný. No ale docela to, zatím to jde. Tady bude kolize, tady bude to rozjetý auto, ano, tady. Pořád nechápu, co to má znamenat, proč jelo v protisměru. Svodidla. Teďka jedu na plný plyn. Jsem odvážnej teda docela. Stovkou. Tak teď už jedu. Ale já taky, čím jedu rychlejš, tak tím se rychlejš načítají ty data a ono mi to může spadnout i tady. Jsem nečekal, že se budu tak rychle držet na silnici. Držet také tak dobře na silnici, když jedu tak rychle. No, kdybych jel opačným směrem z kopce, tak to už bych nejel. Tady se nestíhají načítat ani tyhle ty čánky. Tak já se toho začínám bát. No. Tak, teď už jdu z kopce. Tady by se to rozjelo krásně, ale tady vím, že bude nějaký nepořádek. A budu ho muset objíždět. Ano, to jsem myslím udělal i minule. A taky jsem to přežil. Ale jak bych vyjel z cesty, tak to už bych nepřežil. Potom samozřejmě nebudu muset jezdit vždycky od začátku, ale asi bych to udělal, že se objevím vždycky u nějaký garáže. Takže bude moje starost, abych si tu garáž koupil všude, kde ji najdu, abych potom u ní mohl si vybrat zase jakýkoliv auto a jet. Potom to bude značně jednodušší, když tady budu vědět, že po silnici se nemusím ničeho bát. Doprčic. Zastávka. Já si jdu prohlídnout zastávku. Jo, až tady pojedu autobusem a budu plnit misi. Počkat. To bude taky zábavný, ale to já nejsem, tady není to parkoviště. U té restaurace, to je tady? Jo, to je tady. Jo, no jo. Tak já to zase vemu přes něj. Je bezpečnější. Ve jménu chuti, nepasterované pivo. No tak tady na to můžu zase šlápnout trošku. Sice tady nevidím, nebo nějak jsem si nevšiml cedule tady. Asi byla cedule konec obce, takže až teď tady na to můžu šlápnout. Jo, tady je ta hubená silnice, to je zajímavé, že v reálu mi to nepřišlo, že by byla hubená. Tady mi to teda přijde, že je dost hubená, radši budu brzdit. Trošku se mi to rozskočilo. Ono, jak to neklade žádný odpor, ta
páčka, na rozdíl od reálného volantu, tak je strašně jednoduchý s ním cuknout za vysoké rychlosti. Tady to střihnu trošku škarpou, tak. Tak kde jsou ty koleje? Tady by mělo být někde. Koleje značí to, že už tam budu. Zase vemu trošku protisměrem hezky. Tak. Nevidím dopředu, to je velmi bezpečná věc, jezdit takhle v protisměru. Tak tady už určitě budou ty koleje, ježiši, bojím. Nerad bych se tady zase napíchnul pod voskem. Ale to ještě furt není. To je dálka. Kolik jedu? 90. Ne, to prčíc. Fuj, já jsem to vybral. Jemně musím. Ono, kdybych třeba jel nějakou normální rychlostí a pořád stejně, tak tam budu dřív, než když se tady takhle vysekávám. Sice se furt vysekávám, ještě zůstávám na silnici, až se tomu divím teda. Ale to nemusí dlouho trvat. Ježiši Maria. Podle obědu. Tak. A už jsou tady koleje. Já radši přibrzdím. Pojedu přes ně pomalu. Náhodou tady bude nějaký hrbol. Oni jsou teda, ten přejezd je upravený, takže žádný hrboly tam nejsou, ale co kdyby. Co je tohle? Sakra, kudy jsem to objížděl? A to mu tudy asi. Tam bych se neprocpal. Škarpou to budu se vzít trošku. No, dobrý. No a teďka už by se tady mohla pomalu objevovat ta benzínka. A pak to zatočím do toho, do těch Habartic. Jestli tam dojedu, nějak se mi to tady rozvyklává. Takže nějaká velká cedule. Ale vidím ji zezadu, takže to ti záleží, z jaký strany to bylo skenovaný. A tady evidentně z druhý, než bych si teďka přál. Takže všechny ty značky vidím vlastně jakoby ze zadu. I když bych měl vidět reálně předek. No, jsem tady. Ale tady jsou vlastně ještě ty moje popelnice. Já jsem je neuklidil. Ježiši Kriste, já to pověsím na popelnici. Ale to nevadí, já ji sundám. A musím si na to vzít. Já mám křeč v ruce úplně, jak pevně svírám ten volant. Ježiš, jau, sakra, já už neodjedu nikam. To je z toho, jak tady mám ten krátký kabel na ten gamepad. To odnesu, zahodím. Já jsem to nezabrzdil. Dobrý. Abych to mohl zkusit na klávesnici, ale... ale já nenarovnám ruku. Já jsem se zmrzačil. A to zkusím chvíli na klávesnici. Si to nebude moc cvakat. Tak. To bude moc cvakat. A navíc s klávesnicí nebudu moc jet vůbec rychle, což teda asi nevadí. Takže tady jsme byli minule. A tady už byl konec. A já to teďka se můžu střihnout. Jo, já jsem se díval, že tady by to šlo střihnout i tudy, jak jsem nevěděl, co tady je. On to
zkusit. Myslím, že se tady nepropadnu. No, jde to. A tamtudy nejel ten skener. Taky to tam není tak hezký. Nebo detailně. No, těžko říct, že si tohle hezký, když občas na to, že to mám na ty nízký detaily, tak občas je to i tak hezký. Tak, takže tady budou někde havartice, kde je nějaká cedule. Co je tohle? Obecní úřad, jo. To asi Markvartice. Tohle budou Markvartice, pak budou havartice. Ale každopádně tady nevidím cedule, nebo jsem ji přehlíd. Která by určovala, kam jsem se dostal počkat. A tady to není naskenovaný. Já jsem chtěl mít naskenovaný i toto. Příkop! Tohle. A to je jenom takový oblouček. To je stejný jako ta silnice vedle. Ale jede to tady spodem. No, to mělo být taky naskenovaný, sakra. No, tady to bude pěkný teda. Tady je ta silnice ještě hubenější. Počkat, já si tady takhle zajedu, zaparkuju a musím narovnat ruku. A chopit se tady toho, kdybych to aspoň mohl držet normálně před sebou, ale půlmetrový kabel tvrdý k tomu daj. Který tady dělá rámus akorát. A ještě musím mít, no tak se zmrzačím, no co. Nic horšího se nemůže stát. Tak, mám si teda takhle. Můžu zase chvíli takhle. Na tu ciduli jsem minul. Hele, cesta na nějakou zahrádku asi. Doprava. Co je tohle? Všechno musím vědět. Jdeme. Zase nějaká cesta. A tady nikam nevede. Tady totiž, já jsem tudy jel zrovna nedávno, asi před pár dny. Tady by měla být někde, ale to je až dál, já nevím, kde ta odbočka je. Tam bude. Odbočka ke hřbitovu. Ale počka, tam bude ještě, jo, pak dál bude ještě odbočka k nějaký zastávce. Vlakový zastávce. Tam jsem nikdy nebyl. Tak tam se podívám teďka poprvý. Já to stejně budu muset projít pěšky. Se tady chci kochat. Takhle se nestíhám kochat, co tady všechno je. Asi nějaký parkoviště, který vůbec neznám. Ne, to není parkoviště, to je nějaká cesta. Přes potok. Parkoviště je až tady nějaký. Se ani nevyplatí to rozjet nějak moc rychle, protože tady se musí hodně zatáčet. Ježišmarja, no tak já se tam nedostanu. Teďka, když jsem se do toho zažral. Takže tady je taky nějaká chybějící. A ta byla za takovým tím, za tím malým parkovištítkem. No, takže já to musím zase jít zjistit a opravit, proč to tam chybí, kde to chybí, zapnout ty kolize. Vyčistit tu cestu k Benešovu a pak to zkusit znova. Tak zase příště.